No a dneska další stěhovací den. Dobrý, táto. Dobrý. Pavli, stůj, stůj. A tentokrát se stěhujeme z kempu Vrachos u Meteory. A musím říct, že to byl hodně zajímavý kemp teda. Ten kemp jako takovej není žádný hogofogo kemp. Je to prostě obyčejný kempík, ale co ho dělá hodně zajímavý je to, vlastně jaký lidi tady jezdí. A je to hodně o lidech prostě se stany, s batohy, s motorkami, anebo prostě s menšími obytkami. A jsou to prostě lidi, kteří mají rádi normálně hory, že jo, turistiku, nebo prostě lezou po skalách. Takže tady si jako fakt užijou. Že veru? Hezký kempík, který se spoustou dětí a spoustou zajímavých lidí, kteří jako dlouho cestujou, mají rádi hory, turisti. Jo. To je pravda, no. Hlavně na úžasném místě. To je to nejdůležitější. No, takže dneska jedeme, ještě nevíme úplně kam, co? Jedeme do Soluně, někde k Soluni, a pokud to tam bude dobrý, pokud najdeme nějaký rozumný parkoviště, kde bychom jako mohli zůstat, tak tam zůstaneme jednu, možná dvě noci u Soluně, pojďme se do města, prostě caciky, gyros a takovéhle ty věci. Pokud nenajdeme místo, které by vypadalo jako dobře pro nás, jako pro karavan, u města nebo ve městě, tak máme plán B a to je kemp, jak se jmenuje? Ozone Beach. Ozone Beach. Kam jdeš? Jdeš vyndat? Počkej, opatrně, říkal táta. Tak já to udělám. Ty to zvládneš? No takhle to dělá. Tak já se podívám, jo, spolu. Ano. Úplně takhle. Nejvíc se zajímá Kubiček, jak jsi dělá. Víš, Kubiček? Ano. Hadici je vyndala. Hadici jsi vyndal, jo? Tady to malou. A tak ji tam dej, prosím tě. Tak pojďte, drsňáci. Ať nesejmeme ten strom. Dobrý, táto. Dobrý. Pavli, stůj, stůj. Tak už se z nás opravdu stávají odborníci. Jsme zase odpojili karaván, protože se nám podařilo najet tady do stromu, tak jsme si ho tady tak zapasovali, ten karaván v tom stromě, že z toho nešlo, že nebyla cesty ven. Takže máme odpojíno, rodinný drama, samozřejmě included. Vypadá to, že je to uvolněný, takže z toho vymoverujeme zase. Zlatý mover mimochodem, jo? Jestli jste někdy přemýšleli o tom, jestli potřebujete mover, tak ho fakt potřebujete, jo? Bez moveru prostě to nechcete. No a jinak po naučení ještě, když je to jenom trošku nepřehledný, tak prostě vějte si s tím moverem a prostě nespolíhejte se na to, že to vytáhnete prostě na pohodu, protože tam je pár centimetrů. Není to zbytečný, prostě to vějte moverem a zapojte si to v klidu na silnici. Tak přátelé, zase jsme zastavili krátkej oběd, ale takový mám takový dva poznatky z řeckých dálnic, jo. Ty mě nepřestávají překvapovat.
První věc je, že mýto, který se tady platí, je úplně směšně levný. Já to vůbec vlastně nechápu, jo. Tady se to platí tak, že platíte za průjezd mýtnou bránou, který jsou tak jako, mi přijde docela random jako rozmístěný. A ta cena za třeba za auto je třeba 40 centů, někdy je to prostě 70 centů, za karavan prostě euro 50, něco takovýho, jo. Ale co na tom nejzajímavější je, že z té dálnice můžete sjet, prostě není tam mýtná brána, je to prostě fakt jako jenom průjezdový mýto nějaký. A navíc na té mýtné bráně prostě sedí řek, který vám jakoby pípne s tou kartou, jo. A když si představíte, že prostě platíte poplatek euro například, tak já si vůbec nedovedu představit, že ten řek se tam vůbec jako uživí, jo, na té mýtné bráně. No a druhá věc, a na to si dejte fakt bacha, tak je na dálnicích prostě, alespoň teď, jak jedeme do Soluně, že nejsou vůbec žádný odpočívadla. Protože my, když jsme vyjeli z kempu, tak po chvilce bylo jedno první parkoviště, od takový odpočívadlo, kde se dalo zaparkovat, ale bylo ještě brzo na nás, na oběd, jo. Tak jsme si říkali, zastavíme na příští zastávce. Jeli jsme hodinu a čtvrt a nenašli jsme vůbec nic. Prostě není jediný odpočívadlo, hodina a čtvrt jízdy na dálnici s karavanem. Takže jsme prostě museli sjet z dálnice. Teďka jsme v nějaký vesnici, prostě nevím, náhodný vesnici. Každopádně prostě není možnost tam zastavit, takže když uvidíte parkoviště na řecký dálnici a je to blízko toho momentu, kdybyste si třeba chtěli zastavit, prostě zastavujte, potom nepřemýšlejte. To je strašný. Není kde odpočinout prostě, no. Tady musím vám říct, přátelé, že jsem vždycky jako vděčnej, když něco vyloženě jako poserem, ale nic se jako nestane, jo, špatného nebo hroznýho. Třeba jako tady, jak jsme se zasekli dneska do stromu, tady s tímhle, tak jediný, co se stalo, je, že to je prostě trošičku špinavý od stromu. A tady tenhle ten kus plastu, tak je tady malinko, fakt jako malinko odřený, je tady vidět kus jako stromu, jo, na tom. Je nic, prostě to jsou prostě pyhy krásy, jo, na tom cestování. Když se nestane nic špatného, tak je to jako podle mě dobrý, protože prostě aspoň víme, jsme se zase poučili o kus, zase jsme prostě malinko chytřejší, zase jsme malinko zkušenější a nestálo nás to nic, jo, takže dobrý. Tak co, pupky plný, jedeme se bát na parkoviště? Na kempu! No, do kempu možná dorazíme taky, uvidíme, kam dorazíme. Tak tady jsme dostali na tenhle ten obchod, jsme dostali tip z Camper Guru, že se tady dá i jako zaparkovat a zůstat tady třeba přes noc, jednu, možná dvě noci. Dá se tady nějak normálně jako fungovat. Tak to jdem oblídnout, protože ideální by bylo, kdybychom tady mohli zůstat a odsaď si zajet do Soluně, tak uvidíme, jestli se to podaří, no. Ty chlapici jsou neuvěřitelní, přátelé, prostě, takže říká jasně, v pohodě, zaparkujte to tady, prostě máme vybraný místo, kde můžeme nechat karavan, odpojíme karavan, můžeme to nechat tady, zajet si do Soluně a na výlet, nechtějí za to vůbec nic, prostě dávám vám vodu, elektřinu, všechno, že tady nechat a nechtějí za to vůbec nic. Takže samozřejmě prostě půjdeme do toho, jejich mají krásný obchod, byl jsem vevnitř, krásný, takže tam určitě něco musíme koupit. Hele, a doufám, že ten hub tady nebude problém pro karavan. Ne? No a pozor na mover, Pavle, já jdu z druhé strany. No, tady můžeš jet, ale pomalu, jo, pomalu. Počkej, pomalu, no, dobrý. Tak, a teď už víš, kam máš parkovat, ne? Pavli, tak kde jsme to skončili? Jsme prostě na parkovišti v obchodu, že? To by to byl řek, ne? Ale oni jsou tady i další lidi, kteří tady jsou taky. No, jsem ti to říkal. Jsou super tady. To je úplně neuvěřitelný. Co to máš, Žili? Tada, nálepku. Tada, nálepku. Jdeš nalepit? Jo, já jdu nalepit sama.
Jo, to je Počkej, jenom se takhle jako ukážu, kde, jako, kam by se mi chtěla nalepit, jo? No. Jako, kde by to vypadalo, tady by to vypadalo. Tak super, tak jdej kam došáhneš, jo? Takhle. Hele, jak se ti líbil obchod? Úplně úžasný, hele, je tady normálně, je tady sprcha, je tady záchod, sprcha tady jen se studenou vodou, je tady záchod, je tady výlevka, normálně všechno. A Kemp, normálně. Je tady Wi-Fi. Fakt? Jo. Wow. Jdeme kouknout do obchůdku, co tady mají, dobrýho. Jo. My si říkali prostě, že když tady parkujeme takhle zdarma, tak se prostě sluší a patří něco koupit. Jinak to všechno za náma. To jsou auta a cestovatelů, kteří tady taky jako zastavili. Jsou tady na chvilku a jsou asi v Soluni, nebo já nevím, něco tady dělají. Prostě tady parkujou, že? Jo. No a my jdem něco koupit. Tak nakoupí, no. Veru si konečně udělala radost, že tady s sušákem na prádlo. Už jsem to díl neuhádal, prostě tak dlouho jsem odolával, že šňůra mezi dvěma stromkama jako stačí. Ale počkej, tam byl problém, že vždycky, když jsme viděli nějaký sušáky na prádlo, tak prostě mi se mi nelíbily. Přišli mi nepraktický, takový šumky. Prostě jako šumky. Ale tohle je fakt jako solidní kousek. Taká frankana, frejko, prostě. Takže ho musíme mít. Jaký hliníkovej. No, nazdílíme zkušenosti. Veru aspoň teďka bude strašně šťastná, když bude prát, tak se vytáhne tady tuhle věcičku. No a co máme dál? No, máme. Táta si koupil. To je pro tátu. Chemie, že? Zkusíme levandulovku. Jo. To je novinka, nebo ne, no, aspoň pro nás. Koncentrát, tak uvidíme. A máme hamaku pro děti, to bude překvapení. Děti dostanou hamaku, protože teďka, když jsme byli v kempu v Albánii, byli jsme v Ksamilu, tak tam byly všude hamaky prostě rozvěšený a oba dva to milovali, že když se vahádali prostě, kdo tam bude. Jo. Takže jsme si řekli, že jim uděláme radost při tom našem cestování a dostanou hamaku, takže jsme zvědaví, jak se jim to bude líbit. Ole, kdo to tady přiběh? Není to úplně obří, že? Ale mají tam takový jako pěkný sortiment. Hele, co to je, Kubí? Na ven. Jak jsi venku? To je průsta. Není. Počkej, ukážem mu lince. Co na to říkáš? Že si poznáš, co to je? To je ta houbačka. Jo. Tak jo, mělo to úspěch, ne? Jo. Poznala to. Poznala to. Skočíme se ještě podívat tady, ne, na nějakou pláž. Trošičku se tady porozhlídneme. A zítra vyrazíme. Ne, zítra vyrazíme do Tesaloniki. No, dostali jsme tip na tohle městečko, že? Od vlastně těch vlastníků toho obchodu, kde parkujeme. Praja se to jmenuje. Praja, že malý hezký městečko s hezkou pláží, tak jdeme to oblídnout. Už je večer, už je docela pozdě, 6:45 večer. Takže si říkáme, že nestihneme nic, akorát tady možná vyplácneme na pláž na chviličku, že? A všičku se zrelaxujeme. Hezká, ne? Promenádička, hezká pláž. Tam je Soluň za náma, tam pojedeme zítra. Ale Pavel, hlavně tady to je prostě živý město, to není nic mrtvýho jako jo. No na to, že to je malinkatý městečko, co tady žije, že? No je restaurace hezký, pěkný posezení, pláž prostě jako žije. Masky na obličeji. No to je strašný, jakože. Ty mají pořád, a celku to tady dodržujou. A oni jsou fakt jako poctiví, no, takže my už jsme postráceli všechny roušky a podobné věci, takže musíme zase najít. Budeme se muset rychle najít zase, no. Škoda. Přátelé, musím vám říct, že na kempování je snad asi nejlepší věc jako ta komunita lidí, že? Kterou prostě potkáváte. Protože zrovna teďka vyjíždíme do Soluně
A tady zrovna vedle nás lidi, kteří tady jsou, tak se ptali, zda jedeme, a my jasně, a hnedka nám řekli spoustu tipů, řekli, vůbec tam nejezděte autem, je to úplná blbost, v žádném případě to nedělejte, řekli, kde máme jet, zaparkovat normálně zdarma, koupit si... IKEA! Jo, prostě parkuje se u IKEA, koupíte si lístek normálně na autobus a prostě jedete do centra prostě autobusem, stojí to pár korun a je to prostě bezstarostné. Takže jedeme do Soluně, jdeme se tam mrknout a určitě to bude super, super dobrodružo. Těšíme jdem. Se. Jdeme, že? IKEA. Na autobus. Jdeme na autobus. Tak autobus hotovo a trošičku natřískáno. Ale úplně nejlepší rozhodnutí, které jsme dneska mohli udělat, přátelé. Protože kdybychom tady jezdili po městě autem, už jsme viděli, jak to tady vypadá, ale nechcete prostě, nechcete tady jet autem, jako jo. Hele, ale takovej typ, že vlastně i z obytka se určitě dá nechat na tom IKEA parkovišti. No. Pokud teda nemáte nějakýho 12-metrovýho, 10-metrovýho on by se tam vešel, Concorda, byl by se trošku nápadný. No, tak s normální obytkou prostě i na tom parkovišti u IKEA to tam můžete nechat, podle mě. A normálně se jet podívat autobusem do Soluně. No. Koukám, že to bude podobný jako ve Španělsku. Děti jsem vyslal na dětské hřiště a já jsem se vydal koupit oběd. Takže gyros. Gyrosárna, která má mít otevřeno teďka. Tak má zavřeno, otvíráš v jednu. Takže smůla. Něco tady budeme muset sehnat, no. Mají tady dost zavřený ty obchody. Před 12. Aspoň teda restaurace. Takže... A Google tady vůbec nepomáhá teda. Tak zachráněno, sehnal jsem tady gyrosárnu, ale sledujte ty flaky masa, co tady mají. Neuvěřitelný. Největší točící flak masa, co jsem kdy viděl. Obrovský. Dělají si to tady údajně sami, jsou na to docela pyšní, takže jsem nakoupil nějaký 3 druhy gyrosu, který tady dělají, tak uvidíme, jaký to bude, no. Thank you, bye bye. Tak už se to nese, akorát jsem to asi malinko přehnal, protože nevím, co mi tam dali. Je to těžký jako čert, to je snad kilo masa jako v tom, jo? Takže předpokládám, že to snad ani nemůžem sníst tohle. To je tady zamčený. Tyjo, normálně jsem koupil jsem gyros, ale já to nemůžu ani uníst normálně. Já vůbec nevím, co jsem objednal, prostě tam měli nějaký menu, takže jsem objednával. Cítíš, jak je to těžký? Jo, já to cítím tu vůni. Takže jsem tam něco objednával a Fredka měl takový pytel a to vám snad kilo, ne? Děti! Kouká, co to tam vůbec máme? To nevím, co jste tady, ale to hele, tohle by měl být, jo, to je gyros, to je normálně celý plate. Oh my goodness. To vypadá super, co? Pojďte se podívat, děti. Tohle se normálně takový v tom pita chlebu, si myslím, že by měl být. Oh, jo. A ten vypadá dobře, kouká. Ježiši. Jaj, ten vypadá super. A tohle to je vrapu. To je ve vrapu takový jiný trošičku zase. Jako to je hustě krutý, podívejte na to. Můj vrapík. A oni si dělají svůj vlastní gyrosveru. Až uvidíš, jaký tam měli bobří fláky masa pověšený, to jsi ještě neviděla normálně. Jako to maso je neuvěřitelné, strašně dobrý. To je opravdický pořádný gyros. Teda, to jako se ani nedá jíst, ne? Na to jsme se těšili, ne? Jo. Pár
parkování tady musí být noční můra, ne? Tady normálně parkujou i tak, že tady nemáte jak přejít přes silnici. Jsou prostě pověšený na nějaký větvi. A musí být úplně šílený. Kdyby trefil šlak, kdybych tady měl parkovat každý večer před barákem. A teď si vem tu situaci, když chytneš dobrý spot, pak je ti úplně líto odjet, ne? Našel jsi to, jo? Lidi tady dostříhá. Konečně. Já má ta A řekl jsi mu já? Ne. Velký překvapení. Tak hotovo, jo? Tak co, dobrý? Krásný. Jo, dobrý? Pešák? Tak máme novýho tátu. Jako novej, co? Novýho krásnýho. Kocour. Tak dnešník je naše poslední zastávka v Soluni. A jedem. Čekáme na busíka. Trošku mi tady chybí pláž, musím říct. Určitě jste tady v té oblasti, tak jako jo, přijďte se podívat. Pár věcí je tady jako nějakých turistických, jinak je to spíš prostě obchůdky a posezení. Procházka, posezení, kafíčko. Kávička. Tohle tady najdete tuny a jako senzační věci. Památky, turistické věci, tak to už do toho tady bych řekl trošku míň. Tak tady ti Řekové jsou neskuteční, jak vám umejou auto. Tady je myčka přímo za tímhletím parkovištěm a celý to auto umyli ručně za 7 euro. Za 7 euro. Dělali to normálně nejdřív šampon, vapka, pak to rukou, prostě vzali takovou houbu, celý to prostě umyli rukou. Pak to nechali protáhnout prostě takovou jakoby průjezdovou myčkou, kde to jenom vyfoukali. A pak to ještě hadrama celý vysušili, prostě no úplně neskutečný. Takže přátelé jako Řekové a myčka, to je prostě super, jako jo. Takže konečně už máme auto zase jako lidi, nejezdíme jako čuňata. Zítra pokračujeme na Chalkidiky, budeme někde v kempu Ozony Beach. No a říkali jsme si, když jedeme na Chalkidiky, tak nemůžeme dělat Čechům vosturu, ne? Že tam přijedeme jako čuňata. A oni nám to takhle ty ptáci poserou tady, zrovna když včera jsme to nechali komplet umejt, že? Ale i židle nám poserali, tady jsou nějaké jako... Židle, ale to je jakože pořádná, jakože... To musí být prostě sakramentský štěstí, co nám tohle přinese, protože jinak si to neumím vysvětlit. Jinak tady superová zastávka, přátelé, určitě doporučujem. Czech Republic. Great, I'm a Serbian. Okay. Zdravo. Pavel, hey, nice to meet you. And the little boy, how is his name? He's a little shy, right? Of course. And he's Jacob. Tady to je normálně jak v nějakým ráji, jako jo. Krásný, upravený, zelený ten výhled na to moře. Tamhle jsou ty chatičky. Ten pán je supravej, že? Ten chlapík je boží. Já vím. Chlapík je strašně hodný pán. Já vím. To bude fakt asi fajn. Jsi už byla na pláži? Nebyla, teď tam podívat právě. Ale je to tady krásný místo. Tak to bude nádherný, to už vidíš na první pohled, ne? Nádherný. Krásný. Super. Juh, tak jsme konečně na Chalkidiky, máma, co? Pojď rovně. Naše Eliška jede na krásný spot. Jakože jsi hodně nízka. Jo. Točíme. Koukám. Točíš hezky.
Veru, řekl bych, že dobrý kemp poznáš podle toho, když prostě přijedeš do kempu a za 5 minut ztratíš dítě. Ještě není karavan ani ustavený, Julie už se vypařila, takže evidentně je tady něco jako dobrýho. Jo, líbí se jí tady. Jo. To je první instalace naší hamaky, nový? První instaluju hamaku. Přímo u pláže? Jo. To je hustý, krásný. Ale se mi to tu nějak začalo drchávat. Sleduj, Kubi. Okej. Když už se má někdo zabít, tak je to první ta... Ale to je... Ježiši. Není vůbec špatný. Bubu? Tato v kovejně. Jdeme se skvat? Tak už máme konečně ustaveno, že? Na místě karaván zabydlený. Ještě koukám na to, jak jsme to tady jako zabydleli celý. Markýza, koberec, signature světýlka, všechny zase blbosti. Dokonce jsme si vytáhli i cviči na ten, jak to říká? TRX. Protože když je to v bedínce skovaný, tak se necvičí prostě. Ale když se to pověsí na strom, tak možná je tady nějaká alespoň jako elementární šance, že se tam na to pověsí. Že se aspoň protáhne, že ráno. To koukám, tak tady asi vydržíme pár dní, co? Vypadá tady náramně dobře. Ještě vám ukážu, co tady vypadá, pár záběrů určitě. Moc hezký je to tady, no. Se jsme obsadili, jsme trošičku jako lumpové, se jsme obsadili dva piče. Dětem jsme tam nandali hamaku, protože tady se nám to nevleze. A už o nich nevíme zase, že? Takže, kemp Ozony Beach Resort. A mě pozor, jsou tady dva stejného jména. Takže chcete do toho pravýho, jo, doprava, pravá recepce. Přesně. A tady vydržíme pár dní, no a příští týden se zase přihlásíme, co? Tak jo. Tak čau. Čau.